Star, tady Staroida, vítám u dalšího videa, zase úplně nečekaný video, jo. Začátek, mám puštěnou super hudbu, říkám si, tyjo, to je úplně dobrý na outro, ale já nevím, nechci vůbec točit, tak jsem si natočil outro. Tak, a teď jsem si pustil video, co jsem si stáhnul z Kurzakt o bakteriofágách a úplně mě to zase nastartovalo inspiraci k tématům, který jsem zase řešil teďka včera, hlavně zoologický zahrad a Adolf, co měl video o eugenice a tak. A napadlo mě téma pícha člověka, tak jsem si jen promyslel, jak to zpracovat a jdem na to! Takhle brzo jsem v Boleslavě ještě nestál. Tady to vždycky pod tím mostem se zaseká. Takže možná celý video natočím takhle ne z jízdy, ale jenom z pomalého pojíždění. Tak. Teda jsem konečně vydal to video s těma knížkama. Takže mám už teďka zase čistý stůl a můžu točit dopředu. Hele, to je jedno. Bez keců. Pícha člověka. To video z Kurzakt máte v popisku. To je super kanál. Jako, je až takový až moc jako super a moc hypovaný, jo, to už mě trošku dráždí, ale furt to je dobrý a hlavně ten styl, jak to vysvětluje, je dobrý, ta grafika je taková osobitá, ale jako proč ne? A je tam teďka díl o bakteriofágách, o virech, který prostě likvidují bakterie. A o tom, jak vlastně ty bakteriofágy, jak se teďka začínají testovat a využívat právě k boji proti bakteriím, protože díky antibiotikům jsme vytvořili imunní bakterie na naše antibiotika, takže se brzo může stát, že začneme zase umírat na rýmu a tyhle ty věci základní, protože ty bakterie, které to způsobí, tak prostě už budou rezistentní na všechny antibiotika, protože prostě moc užíváme na všechno a znáte to, to je ten příběh. Tak se přišlo na to, že ty bakteriofágy, vlastně oni ničí ty bakterie, ale jsou tak specializovaný, že vždycky ničí ty konkrétní. A hlavně, že lidský buňky jsou na ty viry vlastně imunní, na tyhle ty, takže nám jakoby nic nedělají. Takže když má někdo sobě jako imunní bakterii, tak když se do něj prostě píchne injekcí tyhle sérum prostě s těma bakteriofágama, tak oni prostě začnou mydlit ty bakterie. Ale ještě to funguje tak, to je úplně hustý. Jo, nebo hustý, já se tomu nechci moc smát, ono to je vážný téma. Že vlastně ta bakterie, když se začíná bránit ten bakteriofágům, tak vlastně sníží si tu rezistenci na ty antibiotika. Takže oni to zkoušeli na nějakém pacientovi, to mají v tom videu, který měl prostě v hrudníku nějaký nezničitelný bakterie. Tak mu píchli tyhle ty bakteriofágy a zároveň ty antibiotika a prostě za pár měsíců byl zdravý. A oni to tam v tom videu říkají, jo, že prostě co to je za nápad si píchat prostě do těla nejnebezpečnější věc na planetě Zemi, jo, že ty bakteriofágy prostě to tam popisovali z začátku, že prostě zabijí nejvíc, nejsmrtelnější prostě bytost na naší planetě a druhý hned jsou lidi, prej. Jo, takže prostě co to je za nápad a tak, no. Ale ono, když to posloucháte, tak to úplně je v tom slyšet, jak to je úplně strašně přehnaný, jo. Máme základní nemoc, jako je rýma, jo, která se dá prostě vyležet, dá se říct. Ale začneme to prostě postupně se dopracujeme k tomu, že to léčíme prostě antibiotikama, díky kterým prostě se stanou ty bakterie imunní, tak to ještě přebijeme zase další nějakou věcí, jo. Že vlastně se nehasejí zase ty příčiny, ale spíš ty důsledky a ještě se to takhle vyžene prostě do extrému, jo. A že prostě ty lidi dělají takovýhle věci, že prostě úplně to takhle přeženou, že prostě ty vole, že už to je úplně mimo jakoukoliv přirozenost, jo. To byl ten Kurzakt. Ještě jsem včera koukal na video samozřejmě od Herra Adolfa o šlechtění lidí, eugenice a holokaustu a tak. Zajímavé téma si vybral, dobře zpracovaný. Hlavně tam vycházel z přednášky Marka Váchy, což je dobrý zdroj. A ještě se k němu možná dostanu. Nebo ten mě taky totiž inspiroval. No a tam on řešil to šlechtění lidí a tak. Nebo jako ono není, že jo, ale prostě tohle téma a o tom, jak vlastně lidstvo se postupně degeneruje tím, že vlastně že máme jakoby lékařství, jo, že to říkal už Darwin, že prostě doktoři, když léčí někoho a uzdravujou a nebo zachraňujou, tak jdou vlastně proti přírodnímu výběru, proti evoluci, proti přírodě vlastně, protože ten člověk, který je nějak nemocný nebo zraněný, tak by prostě umřel, neměl by potomky a takhle přesně funguje ten přírodní výběr, že ty slabší jedinci, nebo ne tak fit, vhodný,
takže prostě umírají, že jo. A tím pádem zůstávají jenom ty nejsilnější, jakoby v tom potomstvu. A my tohle prostě rušíme. Jo. Stejně tak mluvil o tom, že třeba když je pár, který nemůžou mít děti, jo, a jdou třeba na nějaký umělý oplodnění, tak prostě taky mají vlastně, tak se vlastně tahle vlastnost bude dědit dál, že jo. A můžeme se dostat do stavu, kdy už prostě nebudeme možný jako plodit děti, že jo. Nebo s postiženýma, jo, lidma, který prostě taky nejsou vlastně vhodný pro ten přírodní život, a my teď jsme v době, kdy je prostě necháváme vlastně žít sám, a dřív to takhle rozhodně nebylo, ať už za druhý, jakoby ve 20. století je Německo, anebo ještě dřív, prostě ve středověku a tak. Takže prostě taky jakoby se tím ten genetický, jakoby ten genofond lidský, že se takhle jakoby kazí, jo. Že jsme to takhle prostě jakoby překombinovali, no, a tak. A ještě další, třetí věc, který píše člověk, já jsem měl, jak mám to video, hejt na zoo, nedávno jsem točil ten vlog takovej na přání, kde jsem žongloval a jojoval a hejtoval zoologický zahrady. Tak mi tam přišel týpek asi se mnou polemizovat na ty zoologický zahrady, že jsem byl rád, protože to byl vlastně jeden z mála, nikdo jiný tam to takhle se mnou nerozebral. A dostali jsme se až úplně na tu základní úroveň, kde už to je spíš o názorech a dojmech. Ale taky jsem tam zmiňoval tu píchu člověka, že si jakoby my si vybíráme, jako který zvířata budeme zachraňovat, a myslíme si, že pro ně děláme to nejlepší. Jo, na jednu stranu kazíme si to životní prostředí a vybíjíme, já nevím, amazonský pralesy a na pole řepky prostě zabíjejí včely a takové věci. A na druhou stranu taky děláme zoologické zahrady, kde si řekneme, tohleto zvíře je takový zajímavý, tak ho jako zachráníme. Jo. A z jakýho důvodu, proč my to děláme? A ta záchrana je o tom, že to zvíře držíme vlastně v zajetí, že už se třeba nevrátí do přírody, když se to samozřejmě zkouší. Jo. A to je ten náš jakoby úspěch. Jo. A my prostě zase lidi, páni přírody, vybírají si, který zvířata prostě budou zachraňovat jakým způsobem. A ještě to argumentují tím, že to zvíře může být rádo, že vlastně že přežilo, i když je v zajetí, ale to je v zajetí, to je přece taky život, jo. To tam přesně padlo v těch komentářích. Jo. Takže prostě to jsou taky malý příklady toho, jak člověk prostě takhle úplně se utrh ze řetězu, dá se říct. Jo. Ale to jsou pak ty mnohem větší věci s tím znečišťováním prostě a auta a já nevím co, války a tyhle věci, to je prostě všechno by se dalo popsat z tohohle pohledu. Ale já to chci totiž přetočit trošku, jo. Protože ono to jakoby není špatně, jakoby, nebo já nevím, jak to říct, jestli to špatně dobře tady používat je divný. Ale prostě tohle jsem psal i toho, zase u toho Adolfa. A o tom mluvil třeba ten Marek Orkovácha, že prostě lidstvo, tak my tím, že děláme ty nepřirozené věci, že jdem proti té přírodě, dá se říct, jo, tak vlastně to je naše přirozenost, jo, protože ty lidi se takhle z té přírody vyčlenili, musím. Dobrý, tak se vrátím. Ty lidi se takhle z přírody vyčlenili, jo, doslova tam ten Marek Vácha tam popisoval nějaký ty přírodověci, který to, jak to nazvali, jo, že ta příroda není naše matka, ale spíš taková macecha, nevlastní matka, že už jsme sami sobě stvořiteli, dá se říct, jo, teď už se dokonce v této fázi hrajeme na bohy a měníme genetické informace a tak, jo, že my prostě jsme se z té přírody vyčlenili, jo. Dobře o tom třeba mluvil Stanislav Komárek, který dává do protikladu přirozenost, přírodu a kulturu. Jo. A kultura je to, co vlastně definuje lidstvo. Nemyslím kultura jako ministerstvo kultury a tak, ale jakoby kultura, technologie, společnost, jo, celá tahle věc, ta nás prostě úplně vyčlenila z té přírody. Přímo, když se to jmenuje etymologicky, teda, tak to kulturní je jako uměle nějak udržovaný a tak, si myslím, když si to vybavím správně. Jo, takže to je přesně to, co my děláme. Jo. Teď tady jedu vlastně po silnici, což je úplně nepřírodní útvar. Jo, tak jak říkal ten Marek Orchovácha, že příroda jako evoluce nikdy nevytvořila kolo, protože prostě nejsou silnice. Jo, takže vytvořila nohy a plazení a tak, a lítání. Jo, ale to prostě k nám patří. Jo, a začalo to už 10 000 let zpátky, když jsme začali prostě obdělávat půdu. Jo. Jak se říká, jo, že prostě to zemědělství je mnohem náročnější, než prostě, já nevím, lovit si zvíře nebo někde natrát nějaký plody.
Jo, že než se to naučili ty lidi, tak to muselo být strašně jakoby těžký. Když se mluví o tom, jak měli, jak byli pak období hladu, jo, že prostě když neměli tu úrodu jeden rok, tak prostě pak umírali hlady, protože neměli co jíst, protože už nebyli zvyklí jako někde nomádit a lovit, jo. Ale prostě se na ten systém přešlo a i to je jeden z důvodů, kdy se to tvrdí veganský teda doktoři, že ne masem nám vydal rost mozek, ale právě zemědělstvím, protože lovit zvíře je jednoduchý, ale pochopit celý přírodní cykly toho, jak se pěstuje něco. Takže to je mnohem jako složitější na mozek a tak. No ale prostě už takhle jsme začali kulturně zpracovávat nějak tu krajinu, aby jsme mohli tam mít ty pole. A to jsou 10 000 let zpátky. A od té doby začala tato cesta lidstva mimo tu přírodu, mimo tu přirozenost. Takže všechno to, co děláme, ať už to, co zní takhle jakoby nebezpečně, nebo úplně přehnaně, tak ale takový to jako pozitivní přehnanost, co se nám líbí, já nevím, lítání do vesmíru, no, nebo počítače, internet a tak, jo, to, co by se dalo asi jakoby, to, co by se dalo obhájit, jo. Ale i vývoj jakoby v té společenské sféře zase naproti té přírodě, jo, jak o tom mluvil ten Arlov, že jsme proti přírodě s tím, že jakoby degeneruje to lidstvo. Ale zase na druhé straně je jakoby nějaký náš ten humanismus, jo, nebo nějaký právě překročení této zvířeckosti a lidské přirozenosti. A na tom jakoby stojíme, jakoby nedá se vysledovat to, že vlastně tohle odpojení od té přirozenosti nám dalo něco konkrétního. Ale to prostě k tomu lidstvu patří. Jo. A najednou to začíte vlastně kritizovat, že to je špatně, když to má počátky už někde strašně dávno, tak je takový bezzubý, jako. Tak jo. Takže to vlastně není špatně, no. To jsem chtěl říct, no. To je zase takový závěr na závěr, ale já jsem se chtěl dostat k závěru, jako co s tím teda. Ono to je prostě jedno posledku, nebo pro jednoho konkrétního člověka. Nebo nevím, jak prostě nad tím uvažovat, jo. Jestli se prostě trápit tím, že prostě vyraždujeme tu planetu, jo. Nebo trápit se tím, že si kazíme genetickou informaci. Jo, trápit se tím, že jsou imunní ty bakterie a tyhle ty věci. Dá se obhájit, že to není špatně, že to je přirozenost vlastně. Jo, lidi jsou stejně jsou produktem přírody, takže cokoliv uděláme, tak je vlastně přírodní. Jo. To jsem taky vždycky říkal, že tady ty betonové stěny podél silnice jsou vlastně příroda. A velkoměsta jsou taky vlastně příroda. Takže je to přirozený. Takže se tím asi netrápit, no, protože prostě v tom našem konkrétním životě, jednotlivým, tyhle hromadný, nějaký hromadný globální hrozby, nebo takovýhle velký, jakoby, problémy, tak nás jako nezasáhnou. To neříkáme jako kvůli tomu, aby se dali ignorovat, nebo něco takového, nebo se kvůli tomu chovat nezodpovědně, i třeba k přírodě a tak. Ale prostě nestresovat se tím, protože nás to zřejmě stejně nezasáhne. A soustředit se zase na tu přítomnost. Stejně z nějakého vesmírního hlediska. Jo, je ta činnost tady, že se plácáme na té planetě Zemi. Jako lidstvo, že tady děláme ty lomeniny, co děláme. Tak to je strašně nicotný. Jo, to je prostě nějaká evoluční větev, která může klidně skončit jako ve slepý uličce. Teď jsme byli o víkendu v tom dinoparku v Liberci. A tak jsem přemýšlel o těch dinosaurech, jo, jak to je takový fantastický svět těch dinosaurů a že si říkám, ty vole, je to vůbec reálný, opravdu to bylo, jo, ale jako co by ne, ale hlavně ty dinosaury tady běhali miliony let, stovky milionů let, jo, to my jsme lidi proti ním úplně nic a taky prostě skončili, že jo, ale to taky může klidně skončit a je to vlastně z nějakého vesmírného hlediska, to je úplně jedno, tak. Takže i z tohohle vesmírného hlediska je jedno, co my tady takhle děláme, že třeba škodíme přírodě, protože ta příroda, nebo ta země, ta si s tím poradí dost líp, než si poradíme s tím my lidi, že jo. I kdyby tady byla totální nukleární válka, tak ta příroda to rozdechá časem. Jo, ale my tady už nemůžeme. To je zase zpátky k tý píše člověka, no. To je prostě jenom o tom, že si takhle furt ty lidstvo furt si honí v hlavě to, jak my jsme jakoby ty důležitý a jak jsme až moc důležitý, že ničíme tu zemi, anebo že jsme až takhle důležitý, že můžeme rozhodovat, co koho zachráníme. A jak budeme nakládat sami se svojí genetickou informací. Ale to je furt ten cyklus v těch hlavách těch lidí prostě a ta píša člověka. To je to, co nás oddělilo z té přírody. V tom jsme jakoby lepší než zvířata. Ale je to prostě
zase taková železná koule na noze. To je takový ten prvotní hřích, jo, až biblický. Jo. Když jsme začali rozeznávat dobro a zlo, když jsme si vytvořili morálku a hodnoty a kulturu a přestali jsme být těma zvířatama, který jsou vlastně strašně v pohodě. Jo, protože jsou v té přirozenosti. A místo toho se tady stresujeme v této naší nepřirozenosti. Jo. Ale můžeme díky tomu třeba točit na YouTube, to je docela pohoda. Strašně užitečná věc. Teď jsem nějaký viděl článek, že jsou nějaký bullshit jobs. Se to nazývá, že spousta lidí má pocit, že ta jejich práce je jakoby k ničemu. Proto možná natočím pak nějak, ale to je úplně jiný téma zase. No. First world problems. Tak jo. Snad to video dávalo nějaký smysl. Napište mi, co si o tom myslíte třeba. Nevím, čeho se chytit. Koukněte se na Kurzák, na to video. To je dobrý. Koukněte se na Her Adolfovo video, pokud to jste ochotný. Docela to zajímavě zpracoval. Včetně svých nějakých pesimistických úvah na konci a tak. Tak tohle je možná moje trochu reakce na to. Jo? A uvidíme se u dalšího videa, který zase bude možná takhle úplně hyperspontánní. Ale ty mě baví nejvíc nakonec asi. Ale důležitý pak je z toho něco vymyslet. Tak to je. Takže se mějte. Teď si užijte to outro, který vedlo k tomuhle videu. A uvidíme se. Čau. We'll be right back.